Tak, další úloha. Kamenná zeď. A, úžasný blok. Tohle zní ošklivě. Ale když to bylo v easy kategorii. Painlessno. Zásuvníky a fronty. Je. Tady se mi španělština. Bych to rozdělil na intervaly. Vždycky přidal. Až po tu nižší pozici. To je na druhou.
Bueno, Alexis, ¿qué Tak jo. Jak? Vyhodím poslední Bej.
Ne. Podívej se na poslední, můžu? Takový hodla? Ne. Jak se udělá test na prázdno i s empty? Len nula, nejspíš. Aha, prázdné je false. Ten měl panink, nebo... Aha. Tak jo. Co s tím teď? No. Tak. Teďka mám buď to prázdný zásobník, anebo prvek, který je menší. Nebo který je rovnej. Takže pokud... Ne. Tak jsou v pořádku. Ale jinak... Jak do zásobník přidávám blok až po V. A tak co N?
At uni. Так. Есть масмезы? Так, тогда прошло. Какие мои они решения? Были таки в Python?
On v podstatě udělal. Encore.